V roce 1984 začal koncernový podnik ZPA Nový Bor vyrábět školní mikropočítač IQ 151, který vám právě představujeme. Rozhodnutím Ministerstva školství se stává tento počítač základním vybavením středních a vysokých škol pro výuku základů programování. IQ 151 je stolní, lehce přenosný počítač s mikroprocesorem MHB 8080A. Paměťová kapacita standardně vybaveného počítače je 32 KB. Výstupní televizní signál je upraven na 10. až 12. kanál. Proto lze k počítači připojit libovolný černobílý televizní přijímač. Propojení počítače a televizního přijímače provádíme koaxiálním kabelem, který zasouváme do konektoru označeného symbolem televizor. A do anténního vstupu televizního přijímače. Po propojení počítače s televizním přijímačem si ověříme, zda síťový vypínač je v poloze O vypnuto. Pak připojíme televizní přijímač a mikropočítač do sítě. Zapneme televizor. Po ustálení obrazu a stažení hlasitosti na minimum zapneme mikropočítač vypínačem do polohy I. Na klávesnici se rozsvítí kontrolka. Televizor naladíme na kmitočet výstupního signálu počítače. Při vložených modulech Video 32 a Basic 6 se na obrazovce objeví nápis Basic Ready a blikající čtvereček nazývaný kurzor. Basic 6 s rozšířenou verzí programovacího jazyka. Maximální počet funkčních modulů je 5. Kazetový magnetofon slouží jako vnější paměť počítače. Chceme-li přenášet programy z magnetofonu do počítače nebo obráceně, propojíme je nahrávací šňůrou s 5 nebo 3 kolíkovými konektory. Nahrávací šňůru zasuneme do počítače a magnetofonu. Magnetofon zapneme. Vložíme kazetu a nastavíme na případné nahrávání či přehrávání programů. Tímto propojením jsme získali základní konfiguraci. Pro ovládání počítače je k dispozici membránová klávesnice s 71 klávesami, rozdělenými na 49 černých, 15 bílých, 6 šedých a 1 červenou klávesu. Žádná posloupnost stisknutí kláves nemůže počítač poškodit. Dostaneme-li se při manipulaci s klávesami do potíží, stiskneme červenou klávesu označenou RES. Na obrazovce se opět objeví nápis Basic Ready a blikající kurzor. Některé černé klávesy mají až 5 významů. Stisk klávesy je akusticky signalizován krátkým tónem, pípnutím, jehož výška se mění dle zvoleného významu klávesy.
delším stisku klávesy se znaky na obrazovce zobrazují vícekrát. Maximální počet znaků na řádku je 32. Počet řádků lze volit do 32. K předvolbě významu černých kláves slouží klávesy šedé. Jsou označeny FB, FA, CTRL a SH. Stisknutím černé klávesy obdržíme základní znak uvedený vlevo od klávesy, například velké písmeno H. Malé písmeno nebo znak stojící nad základním znakem napíšeme stisknutím příslušné klávesy současně s klávesou SH. Pro pohodlnější obsluhu jsou klávesy SH2 v levé i pravé části klávesnice. Mají stejný význam. Klíčové slovo uvedené v horním pásu, například list, napíšeme stisknutím této klávesy současně s klávesou FA. Operátor uvedený v dolním pásu, například hex, napíšeme stisknutím klávesy současně s klávesou FB. Vyťukáním posloupnosti znaků print 3618,1 krát 923 nazýváme napsání. Stisknutím klávesy CR vložíme posloupnost do paměti, nazýváme vložením. Je možno do ní vložit maximálně 80 znaků, včetně mezer. Překročení je signalizováno odlišným pípnutím, to značí, že už nelze nic vložit. Opravu chybně napsané posloupnosti provedeme pomocí 5 bílých kláves, označených šipkou, které ovládají kurzor, a kláves DC a IC. Najedeme-li kurzorem na už napsaný znak, můžeme ho přepsat. Chceme-li napsaný znak zrušit, najedeme na něj kurzorem a stiskneme klávesu DC. Potřebujeme-li znak vložit, najedeme na příslušný znak kurzorem a stisknutím klávesy IC odstrčíme text stojící vpravo od kurzoru, včetně znaku, na němž stojí, doprava. Do vzniklé mezery můžeme vložit jeden chybějící znak. Chceme-li zrušit nebo vložit více znaků, stiskneme klávesu DC nebo IC tolikrát, o kolik znaků jde. Klávesou SP se vkládá mezera. Klávesou CTRL lze zastavit běh programu a běh výpisu. Pokračovat je možné stisknutím libovolné černé klávesy. Kombinací klávesy CTRL s jinou klávesou vzniknou další řídící funkce. Příklad. Současným stisknutím klávesy CTRL a klávesy O přepneme počítač do grafického režimu. V tomto lze zobrazovat grafické znaky uvedené u jednotlivých kláves. Současným stisknutím klávesy CTRL a klávesy N se vrátíme do normálního režimu.
Pokud chceme zobrazovat znaky v inverzním režimu, stiskneme současně klávesy CTRL a S. Návrat do normálního režimu provedeme současným stisknutím kláves CTRL a R. Klávesa označená BR způsobí přechod z režimu Basic do režimu Monitor. Na obrazovce se znakem Různo zobrazí adresa instrukce, která se měla provádět, a na dalším řádku pohotovostní symbol je větší, očekávající vložení příkazu monitoru. Vložením příkazu R se můžeme vrátit do režimu Basic. Zbývající klávesy F1 až F5, DL, IL nebudeme zatím používat a proto je nebudeme popisovat. Kazetový magnetofon představuje vnější paměť počítače. Můžeme do něj nahrát nebo přehrát nejen početní operace, ale třeba i krátkou melodii. Jak postupujeme při nahrávání programů z počítače na magnetofon? Nalezneme volnou část na magnetofonové pásce, spustíme magnetofon přepnutý do režimu nahrávání a do počítače vložíme příkaz msave. Po ukončení nahrávky vypíše počítač Ready. Chceme-li nahrát program z magnetofonové pásky do počítače, nalezneme začátek nahrávky pomocí počítadla. V okamžiku, kdy se zobrazí nahrávací impuls na světelném ukazateli magnetofonu, vložíme příkaz mloud a magnetofon spustíme. Příkazy vkládané do počítače se zobrazují na obrazovce. Po vypsání Ready magnetofon zastavíme. Programovacím jazykem našeho počítače je ve standardní konfiguraci jazyk Basic 6. Lze jej v poměrně krátké době zvládnout. Pro grafy používáme zobrazení bodu. K jeho zobrazení použijeme příkaz plot XY, který umožňuje zobrazit znak v řádcích a sloupcích, na které je obrazovka rozdělena. Příkaz poke AB je využíván ke generování akustických signálů ve formě melodií. Předvedeme si nyní ukázku vykreslení grafu a další krátkou melodii. S pocitem uspokojení, někdy i nespokojenosti, od počítače odcházíme.
Nejprve vypneme magnetofon, pak počítač a nakonec televizor. Příště budeme moci zase využít schopností mikropočítače IQ 151.